Jablonec nad Nisou je statutární město v severních Čechách, ležící jen pár kilometrů od krajského centra Liberce. Pro realizaci integrovaného plánu rozvoje města byla zvolena oblast sídlišť Žižkův vrch, Nová Pasířská a Unisy na jihozápadě města. Jedná se o nejstarší jablonecká sídliště s rozsáhlou poválečnou panelovou výstavbou. Vzhledem ke stáří domů je zde nižší kvalita bydlení, zdejší byty nesplňují moderní bezpečnostní ani energetické nároky. Problémem jsou i přeplněné obslužné komunikace a nedostatek parkovacích míst, zastaralé rekreační a sportovní plochy a neudržovaná zeleň. Město proto klade velký důraz právě na revitalizaci veřejných prostranství. Největším projektem je obnova zanedbaného lesoparku Žižkův vrch, kde vzniká přírodní území s relaxační částí, sportovišti, naučnými stezkami, altánem a vyhlídkovou terasou. Z dalších projektů lze uvést úpravy zeleně a vybudování sportovního a dětského hřiště v parku Nová Pasířská nebo rekonstrukci pěších komunikací na území celé zóny.